Já vás tímto chcem teda privítat na dnešnom webináři, kde je téma, jak správně nastavit systém odmeňování. Bude trvat hodinku a prevedě vás ním Martin Tischer a moja maličkost Eva Minarčíková. V krátkosti, abyste něco věděli o naší firmě, jsme účetní a daňová kancelář na stejné lodi, venujeme se modernému účetnictví. Už 8 rokov brázdíme vody účetnictví a máme 280 stálých klientov. K tej spokojnosti môžete aj vidieť 9,9 hodnotenia z 10. Čo sa behom webináře dozviete? Hlavná téma bude inšpirácia pre váš systém odmeňovania, takisto tipy, triky, ale aj varovania, na čo si dať pozor pri tvorbe takéhoto systému. A taktiež prehľad o tom, ktoré data z účetnictví môžete pri tvorbe systému využiť. Teraz trošku organizace, jak to bude v podstate prebiehať. Budeme mať na webináš. Martine, môžu poprosiť? Takže jak to bude prebiehať? Budeme mať na webináš vyčlenenú 1 hodinu. 30 minút bude prezentácia, ktorou vás prevedie, jak som už spomínala, Martin Tischer, a 30 minút budete mať priestor pre vaše otázky. V priebehu webináža nebojte sa zapájať do diskusie, prípadne môžete využiť aj chat, ktorý vidíte vlastne vpravo dole. Píšte tam vaše otázky, postrehy, ktoré sa potom v priebehu tých 30 minút spolu prejdeme s Martinom. Poprosím vás určite v priebehu webináře, ak nemluvíte, vypnite si mikrofón, aby tam nebol šum. Takisto vám zašleme celý webinář cez mail a na záver dostanete malý dáreček. Teraz v krátkosti o Martinovi, kto ho ešte nezná, tak už je 12 rokov vo finančnom riadení firiem, riadi organizácie s ročným obratom 6 miliardu korún a je spoluzakladateľ firiem s ročným obratom 600 miliónov korún. Týmto Martinovi prenechávam slovo a užite si webinář. Tak super, ďakujem moc Evi za predstavení a za slovo. Dobré dopoledne, ahoj všem. A co jste si udělali čas i těm, co potom si to pustí možná ze záznamu. A je to téma takový jako never endingový, co se týče odměňování, co se týče systému odměňování, jak to má kdo nastavený. Asi nemám žádnou jako nějaký jako univerzální recept na rozum, ale to jsou nějaké věci, které fungují tam, kde my působíme. A trošku si řekneme, že to bylo, že některé ty věci jsou inspirovan takovým jedním panem podnikatelem, který asi všichni dobře známe. Proč to téma je asi tak jako populárně omílaný a zvlášť v téhleté době, tak asi nic jako nepotrhuje víc to, že prostě jsme jako Česká republika v rámci Evropské unie na naprostém podprůměru, co se týče nezaměstnanosti, proto vlastně napříč regionama a v rámci republiky je strašně těžký najít a udržet kvalitní lidi a samozřejmě to odměňování je jenom jedna z těch složek. My jsme minulý týden jsme měli webinář ještě s paní Helenou Horskou, což je hlavní ekonomka z Rajivky. Ta v podstatě tohleto potvrzuje, že je těžký napříč regiony v rámci republiky sehnat kvalitní lidi díky té nezaměstnanosti. Jsou regiony, třeba jako tady MSK, kde to je o trošku méně těžší, nebo o trošku méně těžký, než v tom zbytku republiky. Takže to je jako na úvod, proč je tak jako, řekněme, zajímavý nebo aktuální pro všechny podnikatele, kteří mají lidi a snaží se nějak se buď nabrat, zaujmout, udržet a tak dál. Úplně z vrchu je nějaký jako v fúzokách pravidlo, který v podstatě to máme převzato z jedné konference, kde jsme měli pana Milfajta ještě v době, kdy byl viceprezidentem Microsoftu pro Evropu, který říká, vlastně jsou jako tři aspekty, kvůli kterým zůstávají lidi v organizacích, jo, nebo u nějakého zaměstnavatele. Zkusíte tipnout, jaký to jsou ty tři aspekty? Klidně si pojďte mikrofon, nebo to hoďte do chatu.
Nějaký vztah k tomu produktu asi osobnější. V podstatě jo, to má nějaká smysluplnost práce. Jo, jakože ať už se týče toho, jo, to je pořád vlastně, co píše Pavol, je vlastně ten třetí aspekt. Je to prostě seberealizace, smysluplnost práce. To, že to dělám, to co vlastně dělám, tak jako by má nějaký smysl, ať už pro mě, anebo prostě pro tu společnost, co týče toho produktu, pro ty zákazníky, anebo pro mě, co týče té mojí vlastní seberealizace. Zkuste ještě další dva. Potom vztahy na tom pracovišti. Je to ten kolektiv. Jo, a to třetí jsou samozřejmě ty prachy, jo, o kterých se dneska budeme bavit. Jo, takže, když to skrnu... Martin Pirk, dobrý den, prosím vás, já se omlouvám za vyrušení, ale já teda Martina vůbec neslyším. Mám problém jenom já, nebo ještě někdo další? Asi jo, protože vidíme, odpovídají na otázky. Martin, zkuste se odpověděl znova připojit, možno to půjde, alebo může být ještě problém, že máte monitor zapojený do počítače, někdy se to stává, jo? Jo, to právě nemám, tak to já zkusím. Jo, takže proč ty lidi zůstanou v jakýkoliv organizaci, kvůli kolektivu, to znamená kvůli dalším lidem, nebo kvůli penězům, a nebo kvůli té smysluplnosti nebo náplně té práce, kvůli vizi té společnosti, kvůli tomu produktu, že to fakt jako dává smysl. A takový jako způsob, jak ušetřit na mzdových nákladech, to je právě od toho Milfajta, že ty lidi zůstávají tam, kde jsou splněny alespoň dvě podmínky ze tří. To znamená, když máte super kolektiv a máte skvělou náplň práce, tak můžete prostě odměňovat podprůměrně a ty lidi vám pořád zůstávají. Samozřejmě jako ty věci, co se týče smysluplnosti, ty jsou někdy subjektivní pro toho člověka, za dneska mi to baví, za dva roky u mileniálu, možná už jako příští týden, mi to přestane bavit, ta náplň práce, a budu prostě hledat, jako kam dál se vrtnu a už prostě jsem na jobsech, už si hledám nový zaměstnání a byť je ten kolektiv super, takže jako určitě bych nepodceňoval ani tady to odměňování, určitě ty všechny tři aspekty jsou důležitý. Pokud prostě vám fungují všechny tři, je to super. Pokud vám fungují jenom dva ze tří, tak máte prostě, jste někde na hraně toho, že pokud se tam prostě, pokud je jeden, co funguje kolektiv a ten přestane fungovat, jakože prostě to jsme zažili při přechodu na home office a při prostě pandemické době, a tak potom je to jakoby impuls pro lidi, aby si začali hledat třeba novou práci. Že když tyhle ty tři věci udržíme, respektive když fungují alespoň dvě ze tří těch podmínek, tak ty lidi nám prostě zůstávají. Naopak, jakoby jsme ještě dokázali nějak zaujmout a jako ty lidi schopný sehnat. A tak, teďka vlastně tenhle ten webinář je o tom, o té prostřední části, zná o těch penězích, o tom způsobu odměňování. A v podstatě tady o co tady skutečně běží, je jedna taková jako krásná lidská věc. A jedna věc, o které všichni mluví, ale nikdo ji nikdy neviděl, a to je spravedlnost. Jo. A zkusím někam udělat jako pokus. Jo. Já mám tady 100 korun. To je Karel. Jo. Hlásím se. No, přesně tak. Dostane ji první člověk, který se o ní přihlásí. Takže beru, že to už byla Eva teda, jo? Takže Eva teda dostává 100 korun, třeba první se přihlásila. Děkuji. Evi, jaký to je pocit? Super, že jsem na všetkých předběhla, i když jsem o tom nevěděla, jo, že to jo, bude. Je to super pocit, jo? A já teďka udělám z toho pocitu nějaký trošku možná méně super pocit, protože řeknu, že a všichni ostatní, co jste se nepřihlásili, co jste byli, možná jste chtěli, ale byli jste až druhý, tak pro vás tady, pro každého z vás mám tady 1000 korun. Tak Evi, jaký máš teďka pocit z té stovky? Protože ty už to nedostaneš, když jsi dostala to kilo, ty už prostě jako máš dneska vyděláno. Je to hodně lidí, takže nepovím ti ten pocit. Jedno slovo. Je to blbý. Asi před tou informací o té tisícovce to bylo super a teďka už to tak super není, že jo? Jako zjednodušeně řečeno. Jo, ale pořád jako dostala stovku a byla ráda předtím, teďka dostala tu samou stovku a v porovnání s ostatníma a už prostě to tak super není, jo. A v tom je ta spravedlnost, v tom je prostě to a jako ten zakopaný pes toho nastavení toho modelu, že prostě ty lidi, kteří v tom modelu nějakým způsobem fungují, tak musí
nebo řeknu, ne možná všichni, jo, že to, jako, to zase jsme jako absolutisti, ale jako valná většina těch lidí, kteří jsou v modelu odměňování fungují, musí ten model považovat za spravedlivý. A co je to spravedlivý, to já vám neřeknu. Jo, to je prostě fakt jako něco, co vám řeknou ty lidi možná v té firmě, pokud do té ekonomiky té firmy vidí, nebo úplně obecně, prostě pokud jako prostě jim chodí nějaký peníze na účet a berou, že ta odměna, prostě, kterou dostávají, je férová. Protože ta je jako fakt jako čistě subjektivní pro každého člověka a nebo pro ten celý kolektiv. Jo. A teďka prostě fakt jako vidíte, že když někdo dostane přidáno stovku, tak ten pocit toho, jestli to je OK, jestli to je fair, jestli to je spravedlivý, tak se prostě z minutu na minutu může změnit v rámci toho kontextu těch zbývajících lidí, který prostě odměňujeme. Tak, jak poznáte ten dobře nastavený systém? Jo? Máme-li nějaký příklady z praxe, víceméně buď to je účetní firma, anebo to jsou jako firmy, které dělají obchod na nákup, prodej něčeho, kde prostě je spousta obchodníků, nebo ne spousta, ale několik obchodníků, a vedle toho je několik lidí, kteří prostě jim dělají support, tak aby prostě ten zbytek fungoval. A když jsme nastavovali v jedné firmě, která byla čistě obchodní a odměňovací systém, tak potom vlastně, když jsme ho představovali a potom jako v nějaký jako prvotní fázi toho, kdy jsme ho zavedli, tak vlastně tam jsme měli jednoho pána, říkejme mu Rostia, co prostě dělal skladníka nebo prostě expedienta, a když jsme si sezvali všechny lidi do jedné místnosti a představili jim nový model odměňování, tak vlastně on vypálil, že hele, a tím pádem teďka ty obchodníci s tím novým modelem budou jako muset začít pořádně prodávat, jinak i já prostě budu mít jako výplatu nic moc, jo, protože tam jsme tenkrát jako navázali i ten back office na ty obchodní výsledky, protože a potom rázem jako lousnutím prstu najednou lidi z back officeu, který prostě, když ta firma má obrat 10 mega měsíčně, tak nestíhali, když ta firma má obrat 20, tak taky nestíhali, když má 5, tak furt stejně nestíhají, je jich furt stejný počet, tak najednou jakoby převrátili a začali vnímat to, jak to je vlastně super, když ty obchodníci prostě přináší nový biznis. A pak se nějaký další příklad, teďka mi to nejde klikat, a výborné. A pak jsme tady měli, musím více zamakat, abych prodával a jel na dovču na Bali, jo, nemám ten čas na nepodstatné věci, musím prodávat. Že vlastně ty lidi díky tomu, že se ten model změnil, i ty obchodníci vlastně začali vnímat, že některá ta jejich činnost vlastně jako nepřispívá výsledku a proto prostě jako sami od sebe intuitivně prostě jako jí začali odstraňovat, pokud prostě ty peníze v tom jako v té aktivitě neviděli nebo ten smysl neviděli. Neříkám, že vždycky to je dobře, ale prostě pokud to chceme ořezat, tak tohle je dobrý nástroj. A další obchodnice, vlastně hlavní produkt, který máme, tak pomalu slabne, ale našla nějakou novinku, prostě která na trhu ještě není a která má slibnou jako lepší marži, že vlastně už ty obchodníci, kteří mají prodávat něco, co jim vedení nastavilo, sami od sebe v tom malém kolektivu začínají prostě přemýšlet o tom, že ta firma by neměla dělat jenom jedno a to samé, co dělá 20 let, ale prostě už přemýšlí o tom, co by mohli ještě dál jako do toho sortimentu zařadit. Jo. My máme tady, že vlastně ve 22.40, někdy kolem prostě 11. večer, jsme měli jednu nejmenovanou účetní u nás na kanclu, která prostě jako, když už jsme měli ten systém zavedený, tak vlastně jako si řekla, tyjo, to bys mi mohl vlastně hodit autem jo, domů, abych nemusela tramvají, a pak si řekla, no tím pádem jako velmi menší zisk a já budu mít tím pádem menší podíl, jela domů tramkou, jo. Takže to je jako, jako fakt, kde to funguje fakt vlastně u lidí, kteří zdánlivě vůbec nemají žádnej, řekněme jako vztah nebo vliv na to, jak ten vlastně výsledek hospodaření té firmy dopadne, tak ani tak to není. To není úplně pravda. Kdo z nás chce prostě, aby zaměstnanci přicházeli s inovacema? Jo, kdo z nás chce, aby se chovali hospodárně, aby prostě hledali nějaký nový obchodní příležitosti? Jo, to vlastně všechno tohle, co tady říkám, to vlastně jako je takový ten sen jako každého zaměstnavatele nebo manažera, majitele firem, že budou mít ve firmě lidi, kteří prostě budou inovativní, budou prostě
jednat hospodárně, aby mi neutráceli za zbytečnosti. A budou jednat tak, aby prostě vytvářeli nějaké příležitosti nějakému tomu rozvoji té firmy. To všichni chceme, ale tradičně prostě ve firmách se odměňují ty lidi hodinově nebo fixně, nebo z velké části fixně. Takže vlastně my teoreticky chceme, aby ty naši zaměstnanci se chovali tak trochu jako podnikatelé, ale odměňujeme je prostě čistě zaměstnanecky. Jo? To je prostě jako, kdyby se měli nějaký dobrý hardware, ale na něj měli postavený prostě špatný software. A jaký máme doporučení? A takový to úplně univerzální, ten systém by měl být transparentní, jednoduchý. Ono, jako čím víc je tam složitostí, tak tím méně potom ty lidi se v tom orientují, a když prostě, když si ten člověk nedokáže spočítat svoji výplatu, tak ho asi nemotivujou ty faktory, nebo nebude tam ten akce na ty faktory, který mu tu výplatu zvyšujou. Jo, pokud já prostě nevím, že, nebo nedokážu si spočítat, že čím víc obchodů udělám, a taková bude marže a z té marže já dostanu nějaký procento a tohle bude moje výplata po skončení ledna, tak asi úplně, jo, ale bude to furt jako fixní částka 20, 30, 40, kolik máte, to je jedno celkem, tak ty lidi asi budou málo fixovat na ten výkon nebo na ten výsledek. Jo. Pokud prostě, jako ideální je, pokud všichni ty lidi, nebo téměř všichni lidi v tom systému si dokážou tu výplatu spočítat sami. Potom vlastně máme jistotu toho, že jsme vytvořili systém, který je transparentní, jednoduchý, a když bude transparentní, jednoduchý, tak potom fakt ty faktory, které ovlivňují odměňování, budou ovlivňovat i chování toho člověka. A druhý doporučení, tak jako princip, odměňovat ty lidi tak, respektive co nejblíže tomu, jak je firma odměňovaná tím zákazníkem. Jo, ten zákazník může být, těch může být spoustu, malej, velký, maloobchodní, velkoobchodní, ale ty zaměstnanci i v tom systému by měli být ideálně odměňovaný tak, jak je odměňovaná podobně tomu, jak je odměňovaná ta vlastně firma jako taková. Jo, to je ten důvod, proč vlastně ty lidi v tom backofficeu začali vlastně se víc orientovat na ty obchodní výsledky té firmy, protože to je to, co nás vlastně živí. Jo, jakože ten backoffice to jenom spotřebává, ale najednou už má jako chuť pracovat ve firmě, která roste, a ne která stagnuje, aby měl prostě ty práce pořád stejně, protože vidí, že přímo úměrně prostě s tím růstem té firmy i já budu mít víc peněz. Jo. A třetí princip je, co nejvíc těch nákladů, který mám, převést do modelu, prostě jsou čistě variabilní. Že ten jako, kde funguje odměňovací model dobře, je čím víc je variabilní, tím víc prostě motivuje lidi k nějakému výkonu, ale potom tam mám nějaký fixní náklady té firmy, které prostě jako musím fixně uhradit. A ty jsou taky jako v tom variabilním modelu odměňování trochu problematický, proto je dobrý prostě co nejvíc rozpitvat a ustanovit ty prostě, které jsou hodně, hodně, hodně variabilní. A aby jsme ten vlastně systém vytvořili, implementovali, tak jsou vlastně potřeba tři kroky. A první je znát ty svoje čísla. A znát, vidět, jako, z čeho ta firma žije, za co utrácí, kolik teďka dává na mzdy nebo na odměny lidem. A druhý je vytvořit ten systém tak, aby prostě pro tu danou firmu dával smysl ekonomický v malé velikosti, ve velké velikosti firmy. A aby ten systém motivoval ty lidi, který chci motivovat, aby vlastně dělal to, co já chci. A třetí krok je ten systém vlastně prorazit. Ten systém prostě prosadit v tom kolektivu těch lidí, který v něm pracují. Tak, první krok, teda jakým způsobem ten systém vytvořit, podívám se do těch svých čísel. Vlastně udělám si nějakou analýzu nákladů po nějakých, řeknu i, když jsme trošku strukturovanější firma, po zakázkách, po střednicích, prostě podívám se na to, jaký ta firma má jednotkový náklady, zná přímý náklady, přímo uměrný s tím, jaký jsou tržby. Jo, to je prostě, pokud já prodávám peču rohlíky, no, prodávám rohlíky jako pekárna, no, ani ne pekárna, ale prodejce rohlíků, a prodávám rohlíky za 2 koruny, kupuju za korunu, tak jednotkový náklady jsou koruna za rohlík krát počet těch rohlíků, který prodávám. Úplně jednoduchý. Režijní náklady, to je něco, co ta firma víceméně pořád musí zaplatit, i když nic neprodá.
to bude nějaký nájemný té provozovny, nějaký energie v té provozovně, účetnictví samozřejmě, máme ho všichni rádi, to většinou jsou režijní položky, které nejsou moc variabilní, telefony a tak dál. A třetí jsou mzdové náklady. A mzdové náklady to je prostě to, co už v tom systému vlastně je, kolik jim těm lidem dávám. Asi mi chodí do práce, jinak bych je asi neodměňoval, že už nějak ten systém funguje. Byť pokud se zamýšlím nad tím, že ho chci nějak změnit, tak asi ne moc jako ještě optimálně, ale tady prostě minimálně vím, kolik těch peněz jakoby mám a můžu do toho systému v úzovkách poslat. Jo, tady bych to možná ještě víc pitval i, že ty mzdový náklady můžou být jak fixní, tak variabilní. Já můžu mít člověka, který je skladník a dostává 30 hrubýho a hotovo, nic víc prostě nemá, jestli má tam nohy nahoře nebo prostě nestíhá, pořád dostává stejně. Teďka to trošku zjednodušuju, ale řekněme, že to takhle je, to bude fixně odměňovaný. Pak mám obchodníka, který má třeba 20 základ a pak má nějaký variabil, nebo má ten základ ještě menší a má větší variabil, nebo má základ větší a má menší variabil. Ale někde prostě jsme na tom pomezí toho, že neodměňujeme čistě, nebo ty mzdy nejsou čistě variabilní aktuálně určitě, ale nejsou ani čistě fixní. Jo, něco mezi tím už je. Tak se na to podívat, jak to vlastně funguje při jakých objemech těch tržeb. A tady vlastně třeba konkrétně, pokud máte účetnictví u nás, podívat se do reportingu, jestli máte už tam nějakou obálkovou metodu, to je vlastně přesně to, co vlastně, kde to vlastně vyčteme. Jo? Že jako kolik procent dávám z obratu nebo z marže na co. Jo? To je vlastně, tady poměřuju tyhle ty náklady jednotkový režijní, mzdové fixní, mzdové variabilní ku obratu. To je taková ta jednoduchá věc, když vemu účetní firmu, my máme obrat, my prostě nemáme žádný přímý náklady nebo prakticky žádný. A proto vlastně porovnáváme všechno s obratem. Pokud máte prostě, pokud jste v biznise, kde je nákup a prodej, tak tam prostě hlavně porovnáváte spíš s marží. Protože vy můžete prostě na 10-milionovém biznise udělat marži 5 milionů a je to strašně těžký. A strašně moc jednotlivých objednávek a proto tam je tak velká marže. Na druhou stranu můžete udělat na jednorázovém obchodu, který bude taky 10 milionů, milion. Nebylo to tak těžký, pořád je to milion, ale ta marže je prostě úplně jiná než u těch prvních 10 milionů, byť ten obrat je pořád 10 mega. Proto prostě u těch obchodních firm spíš dává smysl porovnávat se s tou marží, protože to je to, co z čeho ta firma vlastně žije. Jo, zase tady už to je trošku jako nastíněný, ta marže je vlastně, když odečtu obrat od jednotkových nákladů. Jo, těch vlastně přímých nákladů. A ta marže vlastně měla pokryt režie, máme pokryt mzdy a máme pokryt nějaký zisk. A v podstatě to je ten třetí krok, když už vlastně vím, co je ta marže, vím, jak jakoby z té marže uhradím ty režijní náklady, který předtím jsem říkal, ideálně, ať i část těch režií se blíží tomu variabilu, ať je hodně variabilní i ta režie, pokud je to možný. No to nebude možný vždycky, jo. Ten nájem úplně jako, někde jsou teda taky nájemný, jako v nějakém gastru, který jsou obratový, že prostě se platí nějaký měsíční fee plus nějaký procento z obratu, to by byly režijní náklady, které jsou jako variabilní, ale ve většině případů ty vlastně režijní náklady, buď jich je tak hodně a malých částek, že je beru, prostě jsou fixní, anebo prostě to jednoduše není možný jako variabilizovat, protože mám pořád jeden kancel a ten nájemný je jednou už daný a je vlastně fixní. A, takže vlastně od té marže jsem odečet ty režijní náklady a zbyde mi nějaká přidaná hodnota, která právě už je jenom o tom, že tuhle tu mám rozdělit mezi lidi, to znamená, to jsou ty mzdový náklady, mezi nějaký vedení, pokud to má odděleně od těch fůzokách lidí, a mezi majitele firmy, respektive mezi něco má zbejt i té firmě samotné, protože ta firma taky nese nějaký riziko a nějakou historii, nějaký brand a tak dál. Že i ta firma samotná má vlastně mít nějaký podíl na té přidané hodnotě. Jo. A teďka jsme u té férovosti, u té spravedlnosti, kde prostě já nemám žádný zaručený recept, že dejte to 50 na 50, nebo 60 na 40, nebo 80 na 20. To tam jako nic takového nemám. Máte prostě tohle je přidaná hodnota, která se dělí, kterou část dostanou lidi, část dostanou majitelé firem, část dostane vedení, ale to, jak je to spravedlivý, záleží strašně moc na tom kontextu toho biznesu. Jo, že my třeba účetní firma jsme v biznise, který je
obrovsky postavený na lidech. To znamená, určitě není fair, aby 90% té přidané hodnoty měli majitelé firem. Bylo by to hezký, ale prostě určitě asi by to nebylo fair, asi by mi ty lidi sežrali, nebo prostě bych je nedokázal zaplatit. Jo. Pak můžeme být v biznise, kde ten majitel té firmy nese nějaký patent, bez kterého prostě ten zbytek se ani náhodou nehne. Jo? A nebo prostě to může být nějaká i ochranná známka. Prostě, že když si vezmete, kolik stojí bílý triko a kolik stojí bílý, jo, že jo, Mirek Gajda by mohl říct, kolik stojí bílý triko bez ničeho a kolik stojí bílý triko, když na něm je takový krokodýl zelený. Jo? Tak to je rozdíl, který nese asi někdo, když to bude rodinná firma, jakože Lacoste asi úplně není, tak za to si asi zaslouží tu velkou porci té přidané hodnoty nejvíc ten člověk, co vytvořil to logo a prostě už nějak jsem si odmakal to, že všichni jsou rádi, že zaplatí 2000 za triko prostě s krokodýlem versus prostě 99 korun jako bílý triko bez krokodýla. Jo, že to je jako fakt jako o tom kontextu, o tom, kdo se jak moc podílel na tom, že ta firma vygenerovala tak velkou přidanou hodnotu, tak podle těch zásluh, které jsou zase subjektivní, a může se stát dokonce, že někdo ze zaměstnanců si myslí, že má obrovský zásluhy na té přidané hodnotě a majitel si to myslí taky a dohromady prostě každý chce 60%, dohromady to je 120% a to úplně ta firma jako ekonomicky nedá. Jo. Takže to může odstranit i některý lidi, asi to úplně neodstraní majitele firem, ale jako to samozřejmě už je potom zpětná vazba tomu majiteli firem. Pokud teda jsem v té firmě zbyl sám jako majitel, tak asi možná buď jsem nějakým špatným odvětví, který to přidaná hodnotu netvoří dostatečnou, anebo to je prostě zpětná vazba na to, že asi si to jako ten velký koláčko nezasloužím a odměňuji prostě ty lidi málo. A tady vlastně jak se ta, jo, tady je to nastíněn ještě jinak, prostě buď vlastně dělíte to mezi lidi, mezi vedení a mezi majitele, tady vlastně je to nastíněn vlastně pro ty obchodní firmy víceméně, kolik z té přidané hodnoty má dostat oddělení sales, kolik má dostat delivery, to znáte nějaký back office, který to zajišťuje, a kolik má zbejt té firmě v zisku. Jo, zase tam může ještě mezi tímto vedení, pokud ho mám nějaký sám oddělený, ale takhle prostě v té obchodní firmě, která měla řeknu 15 zaměstnanců, z toho 10 obchodňáků, prostě tohle je sales, tohle je delivery a tohle je nějaký zisk. A víceméně prostě zase záleželo na tom kontextu toho, jak moc stojí ten obchod fakt na tom daném obchodňákovi, jestli ten prodavač není jenom podavač a tak dál. Takže to už je jako tam nejsou nějaký jako obecné rady toho, kolik jako procentama, jakýma procentama bych měl komu jako dávat. Samozřejmě, pokud už trošku to chci mít opřen o nějaký data, tak se můžu podívat na nějakou konkurenci, nebo to ani nemusí být konkurence, to může nějaký, řekněme, relativně blízký biznis. Takže já jsem třeba účetní firma, já se podívám na advokátní kanceláře, kolik prostě advokátní kancelář dává na mzdy, to je docela dobrý benchmark, a jak moc jsme mimo my jako účetní firma. Jo, asi to bude jiný, možná to bude úplně stejný, ale prostě určitě odměňují trochu jinak než prostě pivovar třeba. A co funguje? To jsou zase věci, které zaručeně fungují, už jsem je trošku naznačoval. Pokud prostě ten samej koláč je rozdělovaný mezi to ten sales a mezi to delivery, takže vlastně když máme malý obchodní výsledky, tak je i to delivery tak trochu jako byto za to, že máme slabý obchodňáky a proto prostě třeba kopou ty obchodňáky do zadku, aby prostě měli lepší výsledky. A naopak prostě když ten sales jako to přebuří, tak ten back office nebo ty lidi v tom delivery nejsou zas tak jako, pokud mám dobře nastavený, nejsou zas tak jako neochotný do té práce chodit jako navíc a dělat jako věci navíc, aby to prostě stihli odbavit, protože to prostě se přímo promítá v té odměně. Jo. A ta firma se vlastně nějakým způsobem sama samoreguluje a ty zaměstnanci a firma jako taková a jsou vlastně s tou firmou jako na stejné lodi, jak jsme tady popsali. A tady mám ještě možná, jsme tam slibovali nějaký příklad ze života, jo, jak odměňuje nějaká klasická účetní firma. Jako, trošku v tomhle tom biznisu jako tak nějak jsme. A chodí nám lidi z jiných účetních firm a občas se jako o to téma jako zajímám jako z ryze pragmatického důvodu.
v hodně účetních firmách mají fixní mzdy. Prostě, hele, já chci 40 nástup, no 35 nástup a potom už jsem tady 2 roky, tak mi prostě přidej 5. A ta účetní prostě na začátku neměla co dělat, pak ji třeba nějaký klient se zvětší, zmenší, a odejde, přijde novej a ta účetní má furt stejný peníze, jo? Nějaká fixní měsíční mzda v tom odvětví pořád prostě je. A to si, že tady tohle ten slide mám tak jako 6 let už asi. Je to furt stejný. Mají fixní pracovní dobu, tam jsme se trošku možná posunuli na home office, ale klasická účetní firma, prostě když je 25. a je DPHčko, a tak ty lidi jsou většinou v práci jako trošku déle než 8 hodin. A když je prostě první kvartál, uzavírají se daně, tak to je to samý. A ten přesčas jim nikdo nezaplatí a potom zase je někde nějaká sezona 8., 9., 10., a kdy ještě nemám doklady, už mám třeba zpracovan mzdy jako účetní a do té práce pořád na tu 8 hodin musím chodit, i když tam vlastně nemám co dělat technicky. Jo, a zase prostě nemůžu odejít z té práce dřív. To je úplně taková ta klasika. Jo. Když je větší objem, tak jsou přesčasy, pak ta účetní vlastně nerozlišuje mezi rutinní prací a prací, která má přidanou hodnotu pro klienta. A v těch klasických účetních firmách s tím fixem prostě nikdo nepřemýšlí nad tím, jestli náhodou ten klient nestačí, když jednou za rok skočí do banky nebo jednou provždy skočí do banky a zřídí ten účetní pasivní přístup do bankovnictví, aby si ty výpisy mohla stahovat. A přebouchávají prostě faktury vydané z e-shopu ručně. Když ten e-shop má prostě 100 položek, tak je to ještě docela v pohodě. Když jich má prostě 500, tak už je to jako hodně velká rasovina. Když jich má 10 000, tak už to prostě paní účetní nedá, anebo se zhroutí, anebo to se zhroutí a nedá to. A prostě tohle to jsou věci, které potom jako už jsme my prostě nucen jako nějakým jsem o nich přemýšlet interně a eliminovat to, že já už jako nedohlídnu na všech 31 lidí, co máme v týmu. Jo, hospodaření před těma zaměstnancema, to není jenom specifikum účetní firem, ale obecně hospodaření je před těma zaměstnancema utajováno. A paradox je, že u té účetní firmy ty lidi jako v tom umí trochu chodit. Oni vlastně jako účtujou tu naší fakturu od nastejné lodi u toho klienta, tak znamená ví, jako kolik ten klient za tu práci té účetní nebo té účetní kanceláři měsíčně platí. Takže tam jako já nemám nějaký, jako jak bych byl prostě magor, kdybych to prostě jako před těma lidma tajil, protože oni nejsou blbí, oni vlastně ví, že to je faktura za účetní služby na stejné lodi. A co jsme tam dělalo, když tam všechno na té firmě dělám já a mám z toho tolik a tolik peněz, prostě, tak to je asi nefér, když toho, prostě, když ten klient platí 10 a já z toho mám 1000, jo, tak jakože prostě nemám nějakou potřebu toho, abych před těma lidma cokoliv tajil, byť prostě účetní firmy standardně prostě před těma lidma svýma to účetnictví jako fakt jako skrývá. Jak to funguje u nás? Fakt jenom hodně rámcově. Jak jsem říkal, my nemáme žádné přímé náklady. A máme zhruba nějaké 11% režie. Jsou, jako rostou, když jsme byli prostě firma se 100 000 obratem, a tak jsme měli ty režie někde jako kolem 15%. Teďka máme skoro 1,5 milionu měsíčně a jsme nějakých 11%. Takže jako je pravda, že potřebujete víc počítačů, víc licencí na software, to stojí peníze. Potřebujete větší prostory, potřebujete víc kancelářských potřeb, potřebujete větší diskový prostor, lepší servery a tak dál. Jako ty režie narůstají, ale ne možná tak rapidně, jsme kolem 11%. 14% má vedení, to jsou všichni lidi, co dělají account management, supervize, jsou to majitelé firem, firmy, my dva s Tomem, tam máme nějaký svůj kus koláče a lidi v nějakým uším vedení té firmy. 10% dáváme na investice a říkáme tomu Las Vegas fond, jakože prostě investujeme to do něčeho, co nemusí úplně vyjít, nebo může to být úplná kravina, ale může nás to posunout dál. A typicky to byly nějaké pobočky ve Valmezu v Českém Těšíně, na druhé straně je to ten reporting náš slavný. A zainvestovali jsme nějaké peníze do robotizace, opravdu do RPA, softwaru, který prostě někde má ušetřit práce těm účetním, máme nějaký výhled jako další, do čeho bychom chtěli zainvestovat, ať to jsou nějaký softwary na supervizi, to, co prostě ty lidi dělají pořád manuálně a už to je trošku sofistikovanější práce, na kterou potřebují víc prostě mozku a trošku míň rukou, tak to chceme taky částečně už se přejít do toho
automatičná, 57% je na mzdy. Jo, tak vlastně to tady někde jsme v této úrovně, to vlastně senior, junior, mzdovka, supervizor, akauntáci, lidi, co se starají o lidi, jsou v těch 57%, zase podle nějakého schématu to máme nastavené, ale všichni jsou odměněn procentem z toho, kolik nám, jak velký portfolio zákazníků obhospodařují a kolik ty zákazníci platí. To mě, pokud ty lidi zase na to nekašlou, jakože nikdy kašlou i na tu svoji odměnu a tam jako by jakýkoliv systém je k ničemu, jsou takový, kterým je to jedno, kolik vydělávají, bohužel. A pokud na to vyloženě nekašlou, tak si dokážu spočítat, že hele, ten klient jako narost na dvojnásobek a platí furt stejně, dělejte s tím něco, jakože account manažeři a tak dál, buď se to zdraží, nebo se to zautomatizuje, nebo se prostě nějaký ty procesy jako fakt jako odstraní, přenesou na stranu toho třeba toho klienta, ale prostě je tam přímá odměra z toho, prostě kolik ten klient platí, tolik mám odměnu a pokud to je v rozporu s tím mým časem, který nad tím trávím, tak většinou se ta účetní ozve a jde se to řešit prostě, aniž bychom museli každý měsíc nebo kvartál analyzovat jako nějak sofistikovaně, jak moc teda je ta pracnost versus kolik prostě nám ty lidi opravdu platí. No zbytek je zisk. Ten zisk víceméně dělíme půl na půl mezi vedení a mezi ty lidi a v rámci toho zbytku. Takže vlastně všichni mají zájem na tom, aby ty režie byly víceméně co nejmenší, protože ty mzdy jako technicky ovlivnit nemůžou. Ty jsou prostě fixně daný. A vyplatí se těm lidem dřív či později, ale co můžou ovlivnit v podstatě všichni jsou režie. Čím menší jsou režie, tím větší zisk, protože to je propojená nádoba a půlka z toho zisku jde fakt čistě mezi lidi, půlka jde mezi vedení. Tak nevím, co tady mám za... Jo, zase tři jako nějaký ty principy, na kterým je to postavený. A už tady jednou byly, prostě, že to je transparentní, jednoduchý, všichni vidí. A teďka už se snažíme, že třeba po zkušebce až do toho uvidí, do té ekonomiky té firmy a kolik za co utrácí, jaký má výplatu ty share s buchvaltkem a kolik si vydělám já, kolik si vydělá kolegyně vedle. To všechno prostě jako před těma lidma neutajujeme, prostě už z principu toho, že jsme účetní firma, trochu ty lidi se v tom v podstatě by měli vyznat. A odměňujeme co nejblíž zákazníkovi, že všichni jsou vázan přímo na to, kolik nám platí klient. A variabilizovat náklady, zase prostě co nejvíc těch věcí. Vlastně není tam žádná fixní složka mzdy, jo? Tam je to všechno máme variabilně, s tím, že samozřejmě my nemůžeme úplně narušit zákoník práce, pokud lidi máme na HPP, tak musí mít nějakou minimální zaručenou mzdu a samozřejmě je to prostě, už počítáme tady s tím, že ta účetní má obhospodařovat takový portfolio, aby lidi to prostě vyšlo minimálně jako na nějakou takovouhle úroveň. Jo, řízení podle cílů a pak se ta firma jako samoreguluje tady prostě v tom příkladu toho, že prostě lidi se sami ozvou tomu obchodňákovi, pokud ten klient je špatně naceněný, pokud ta pracnost toho klienta je jako podstatně větší, než kolik si myslím, že bych si za to zasloužila v té odměně, kterou za to máme. Tady je ten, odhaluju ten toho podnikatele, který to vymyslel, jo, protože tady se to samozřejmě, možná i to tak prezentujeme, že to je strašně jako super novinka, jako buď z Ameriky, no v Americe to je teprve 2 roky a u nás to je čerstvě, anebo prostě to je něco, co jsme my vymysleli, tak to jsou jako už principy od Bati. Jo, ten vlastně říkal někdo v nějaký knížce, myslím, že Zámožnost všem se to jmenovalo, když vlastně zaved podíly na zisku i na ztrátě vlastně těch jednotlivých dílen v rámci batěvského Zlína, tak tam vlastně byla tahle citace, účastní na zisku chceme poznat dělnicu jak hmotně, tak i mravně. Dělník má rozumět našemu obchodu, má s ním cítit a s ním růst. Přejeme si učinit ze všech našich dělníků kapitál a účastníky našeho závodu. Tento ještě doved jako do takové geniality, že podíly na zisku částečně vyplácel a částečně zadržoval a úročil a tím financoval celý ty Baťovo závody a nepotřeboval žádné banky na to, aby mu prostě zaúvěrovali stroje a budovy a expanze a tak dále. Takže to jako, a zase to byla jiná doba, trošku možná se těm úrokovým sazbám budeme vracet. A ještě jednou teda shrnu, jaký jsou ty kroky k tomu, aby ten systém vzniknul.
Musíte se podívat do těch svých čísel, zanalizovat si je po zakázkách, po prostřednictvích, pokud ta firma je nějak jako strukturovanější, víc členěná. Že znát ty svoje čísla, trošku se v tom pohrabat, poměřit to s tím obratem, poměřit to s marží, kolik je ta přidaná hodnota. A tu přidanou hodnotu vlastně rozdělujeme, to je vytvořit ten systém, to je ten krok 2, tak aby ty lidi to měli pocit, že ta odměna je potom spravedlivá. Už teďka, protože se mi třeba sníží, i tak to může ten člověk považovat za spravedlivý, protože ví, že a má drive na to, aby prostě měl ten výkon větší a vydělal si do budoucna víc. Asi úplně nebudeme motivovat, že ani v budoucnu, když splníme všechny cíle a budeš pracovat na 160%, si nevyděláš tolik, kolik jsi si vydělal minulý měsíc, to asi úplně motivovat nebude. No a potom ten systém jako se líp prorazí. A co funguje zase, je prostě spočítat si tu odměnu dneska. Odměnu dneska podle nového modelu, o kolik moc přijdu a když prostě je zamakám a o kolik si vydělám víc oproti tomu stávajícímu modelu. Takhle to většinou funguje, že jako chceme, aby ty lidi pracovali 150% a vydělali si taky 150%, když to v tom starém modelu by si vydělali pořád stejně, i když makají na 80%. Takhle zjednodušuju zase. A to je asi všechno k tomu, k té teoretické části, teďka klidně prostor pro dotazy, připomínky, námitky. Nějaký postřehy z praxe klidně. Neváhejte. Tak já začal A neprerušila jsem někoho? Omlouvám se? Asi ne. Začal si přemýšlet, jak vás ještě něco napadá? Ano, tady. V jakém poměru by měl být fix variabil? To je dobrá otázka. Skvělá otázka. Jako u obchodníků optimálně 100% variabil a 0% fix. Jo, jako... Tam jako záleží samozřejmě, pokud lidi budou mít prostě 100% variabil, takže prostě všechno, co dostanou, je čistě variabil. A když nebudou bankat vůbec, tak dostanou 0, jo. A pokud prostě je to business, který občas se může stát, že mám nějaký měsíci nulu, tak to pravděpodobně bude demotivovat ty lidi. Jo. Pokud mám ty lidi relativně čerstvě, znávání musí nejdřív v tom obchodu se něco naučit a až potom mít ty výkony, tak to taky bude demotivovat, protože jako zase už jsou MMK někde prostě prezentujou, že hele, budeš obchodák, budeš prostě dělat obchodničinu, prodávat reality a máš fix prostě po dobu 6 měsíců 35 tisíc, jo, nebo 40, nebo něco takového. To je prostě přímá konkurence a je to podobný princip, prostě, že ten půl rok nebo 3 měsíce zase záleží na tom odvětví, ty lidi neudělají žádný výkon, protože se to teprve učí, jo, a až potom prostě, my třeba teďka, my už jsme to taky v průběhu času jako upgradeovali, že ty lidi mají nějaký, my tomu neříkáme fix, ale to je nějaký minimum, který si vyděláš a v rámci prvního půl roku, co jsou u nás, tak prostě hele, jako řekni mi, pod kolik nechceš jít a já ti to jako zaručím, protože prostě vybral jsem si tady tě jako účetní a věřím tě, jinak prostě by si se nedostala až takhle daleko a chápu, že prostě než jako budeš mít ten požadovaný výkon, že to nějakou dobu bude trvat, běž jako hodně věcí umíš už jako z praxe, dostane nějaký fix, když to prostě přešvihne i v tom prvním půl roce, tak dostane to navíc. Jo. Pro mě, já to zase financuju z toho LV fondu, z toho, co máme na ty investice, tam odsaď vlastně se ty peníze jako berou, ale po dobu prvního půl roku a potom už je to 100% variabil, protože už je to takový jako, ano, odstartuj, ale teďka už letíš, takže teďka už máš čistě ten variabil. Jo. A někde jde to skáče, že prostě, hele, já si vydělám jeden měsíc si můžu vydělat přes 100 a druhý měsíc 20 a třetí měsíc 60 a potom 0 a potom zase 120. A tak je dobrý v úzovkách, aby to ty lidi viděli. Takže já vidím, že mám teďka 120 a vyfakturuju 120. Ale jako mám 0, hele, ale fakturuju 40, protože to jsme si domluvili, že to je nějaký moje minimum. A další měsíc jsem si vydělal 80 a fakturuju furt 40, protože 80 minus 40 ten mínus toho minulého měsíce a potom mám 60, fakturu 60 a už je to v pohodě a vlastně jako vy chcete, aby ty lidi měli na jídlo, že jo? aby nevypadli z baráku a někdy ani ne, někdy prostě někdy, když máš prostě 6 měsíců po sobě nulu, tak hold nebudeš rád, no, jako stane se, ale jako principiálně prostě jako ano, ty lidi
pořád jsou zaměstnanci relativně, nebo nejsou to čistě podnikatelé, byť je tak chceme už trochu odměňovat a asi budou chtít nějakou záchrannou síť, že hele, jako, ať se děje, co se děje, prostě přijde nějaký COVID čest, tak prostě budeš mít nějakou garanci toho minimálního příjmu. Jo. Nevím, jestli mi to může přečíst, protože já se nedokážu. Jo, pardon, já si mluvím a mám vypnutý mikrofon. Takže, prekarizace, jste na stejné lodi, ale nemáte ze zaměstnanců partnery. Stabilita rovná se nula, rovná se snad to neví vaši zákazníci. A pak Jiří Viták, co říká? Ano? Tam jsem úplně nevyčet dotaz teda, jaký dotaz? Tam bude asi len nějaká analýza. A Jiří Viták, co říkáš na nefinanční odměňování, příspěvky na sport, technické vybavení, zdraví, na konkrétní oblasti kvalitního života? Ty peníze často člověk vydělá 40, další měsíc 45 a vlastně ani nepozná rozdíl. Nefinanční odměňování. Já razím takový trošku teorii toho, ať si ty lidi vlastně vyberou sami. Jo, že jako u nás je to tak jako, hele, vyděláš si těch 57% a na druhou stranu prostě za co si to utratíš, jo, jestli to je multisport karta, anebo jestli to prostě mám v hrubý mzdě, to je prostě rozhodnutí toho člověka, do toho já mu to úplně nekecám, co se týče těch, jo, nebo jestli to jsou stravenky prostě a budeš mít ten cash menší, to mi vlastně je celkem jenom, to si jako v úzokách můžou určit ty lidi, jo, životko, penzíko, tyhle ty všechny věci. A kde to funguje dobře, ty nefinanční, a je prostě nějaká kolektivní cíl té firmy. A dám příklad, prostě hele, jsme na 500 000 měsíčně, jakmile přesáhneme 1 000 000 měsíčně, tak všichni máme multisport karty a pade na pade to platí firma. Jo, jakože takové něco, jako, že když to je spojený s nějakým milníkem, tak to funguje relativně dobře. Jo. Může to fungovat, nemám úplně s tím zkušenost, a když u té firmy vydržíš rok, tak pak ti dáme multisportku, nebo penzíko, nebo životko, úplně nevím, jako nějaký průzkum mezi lidma jsem si nedělali, ale vím, že to takhle občas taky dělají. Asi si myslím, že to spíš dělají pragmaticky, aby se nemuseli štvát s administrativou. Jo. Hele, a co zisk? Jak často ho rozdělujete vlastně, protože je to část? No, každý kvartál. A sranda je, jakože jsou protichůdné dvě tendence, jo? Jakože hlasy. Jedna je, aby zisk byl co největší, co se rozděluje, tak samozřejmě to musí jít za co nejdelší období. Takže třeba už bylo to, pojďme to dát dvakrát do roka, jako v létě a na Vánoce. A jako chápu ten princip, že potom to jako udělá lidem větší radost, větší balík peněz a ne moc často. Na druhou stranu zase, a to je zase princip Bati, ten vlastně odměňoval ty lidi každý týden. Jo, jakože ne, kdo mu udělal účetnictví, ale prostě jako musela být to být trochu rasovina. A jakože každý týden on viděl vlastně, hele, kolik si vydělali, včetně toho podílu na zisku v té dílně. A on vlastně odměňoval, myslím, že ve středu nebo ve čtvrtek, protože to bylo půlka týdne, kdy ty lidi už byli tak jako trošku vyšťavený tím týdnem, a pak je to jako, pak jako ve středu večer dostali jako odměnu za ten minulý týden a prostě buho domakat, ať prostě to jako přinesu domů jako tý manželce i ten příští týden. Jo. Takže to je jako dvě protichůdné tendence. Ten kvartál se nám tak nějak jako ustálil. Jo. Já taky souhlasím s tím kvartálem, teďka se už těším na... No, Eva už se těší teďka na jako vyhodnocení minulého. My to máme jako zhruba s nějakým měsíčním zpožděním, kvůli tomu, že některé ty faktury dojíždí a tak dál a ještě občas jako nějaké věci ladíme. A tak jako spíš kvůli té administrativě a není to nějaký jako není to nějaký zásadní jakoby balík peněz, jo, jako není tam úplně jako že by to prostě bylo jako no to úplně 13. plat neudělá, jakože za ten kvartál, jo. Jo, jako je to příjemný, je tam prostě jako příjemný to pro ty lidi, kteří vedou další lidi. Tam jako už si myslím, že ta jako složka je, tady je to spíš jako principiálně, ať prostě
a trošku mám v oku tu hospodárnost, ať už jsem prostě řadový účetní v té firmě a prostě nemusím mít 6 monitorů jako, a nebo každý rok nový monitor a trošku prostě i třeba k těm věcem se trošku líp jako k těm věcem se trošku líp chovám. No. Pak máme další dotaz, zisk. No, jako poslední by to měl úplně ten jako před zdaněním, jo, tenhle ten zisk. A protože jako ta a potom jako otázka, jak moc rozdělil tu přidanou hodnotu, že kdybych jako dělil zisk rovná se EBITDA, tak bych měl jako říct, že si zasloužila kus i ta banka, jo, jakože na té přidané hodnotě něco, což je takový, jako tam už je to spíš jako fixní, jo. Tam je to možná jako v nějakém výhledu nebo nějaký analýze toho, jestli vlastně měli jsme nějaký případ, zase teďka to je v té naší personální agentuře, kde prostě jsme měli jeden biznis, kde prostě ziskovost pro majitele firmy a ziskovost pro majitele firmy vlastně by znamenala menší kus toho koláče a větší kus koláče by sežrala banka. Jo, protože takhle byl naceněný ten jeden klient, prostě který potom jako jsme museli ho nějak přecenit nebo trošku víc optimalizovat. Jo. Jo, jako u toho teďka doplňujícího dotazu a odpisy máme, my to dělíme fakt jako až zisk, který je před zdaněním a jsou dva přístupy, já můžu jako dělit i tu EBITDA, možná EBITDA po těch úrocích a to zná před odpisama, ale potom musím té firmě dát větší kus koláče, protože ta firma musí si nastřádat na nějaké reinvestice do prostě vybavení a do toho, prostě, z čeho ty odpisy vlastně se skládají. Znamená, buď to ty odpisy jsou nějak jako nastaven smysluplně, protože ano, fakt mi to střádá do toho prasátka a beru, že to je jako něco, co má zůstat v té firmě, abych mohl obnovit prostě softwary a auta, vybavení, anebo prostě to rozděluju bez těch odpisů ten zisk a tím pádem ta firma musí mít nějaký kus koláče, který mi někde jako zůstává ležet na to, abych prostě měl kam šáhnout, když potřebuji zainvestovat do nějakého nového vybavení. Tak já možná ještě, Martině, ještě poslední slide, jak by si preklikol. Určitě, jak máš ještě nějaké otázky, ptejte se do chatu. No, teraz nám to skočilo, tak já ještě prejdem ten slide. Máte ještě od nás konzultaci zdarma. Ak byste ještě naozaj chceli diskutovat s Martinou ohledom nějakého systému odměňování, máme pro vás 30-minutovou konzultaci zdarma jako dárek. Prosím, napište si moju e-mailovou adresu eva.vinarčíková@nastejnelodi.cz a napište mi čas, kdy by vám to vyhovovalo. Je to 3. února od 9. do 12. Já vás potom s Martinem prepojím a můžete ještě 30 minut diskutovat přímo na ty vaše potřeby, které potřebujete. A tam byl Petr Šebesta ještě, jo, rozumím, dobře, v pořádku. Máte ještě něco ohledom tohto systému odměňování? Já možná ještě za mě to zhrním z pohledu té druhé strany. Naozaj, já jako zaměstnanec firmy na stejné lodi, pro mě je úplně super ta otevřenost těch rozpočtů, jo, protože naozaj vidím, kde firma dává peniaze, kolik si vydělám a porovnání předtím, kdy jsem pracovala vlastně vo firme 8 hodin na HPP, jako tam ta motivace ani z mého pohledu nebyla, alebo stále to bylo to samé a takhle naozaj vidím, že můžem zamakať a potom mám aj vyššiu formu vlastně tej odmeny. Naozaj si to nadstavujem tak, jak to potrebuju já. Takže z pohledu tej druhej strany vám můžem povedať, že naozaj je to pre mňa super. Díky Evi, máš to 5 kilo u mě teda, jo? 5 kilo, jo? 5 kilo, ne? To jsme říkali. No, dobře, ještě možná jako fakt jako technická, ať to úplně nezapadne, prostě tohle je fakt jenom část toho odměňování, která je prostě jedna z těch tří věcí, které prostě by měly v té firmě fungovat, jo. Že to je jako, no to můžeme mít krásně vyladění odměňování a když tam nebude dobrý kolektiv a budeme dělat věci, které nás nebaví, tak asi úplně to jako taky fungovat nebude.
Dobré, tak jo, mějte se fajn, užijte si zbytek ledna a s některými z vás teda naslyšenou příští týden, jak to vychází, a s ostatními určitě někdy taky naslyšenou. Jo, majte se všechny hezky, naschle.